Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Vimler a vítejte u další epizody ze hry Splinter Cell Blacklist. V minulém díle jsme zachránili nakonec naše letadlo, i když to bylo teda jako hodně malinký kousíčky. A teďko tady máme něco dál a jdeme rovnou dál, já to nebudu asi nějak moc zdržovat. I found the source. It was executed when we gutted the tablets and picked up a Mirawa. That's impossible. The system I streamlined a couple of security protocols. I was just trying to boost operating speed. You let it infect the system? That's how they found us in Mexico. No, it wasn't. When we were on the ground, I contacted a former associate with the cartel. The engineers have a bounty out on us. He must have rolled on me for a cut. Charlie, why are you just... A sakra. That must be why they activated continuity of government. What was the engineer's target? Sorry, Sam. Still getting flooded with intel. Got it. Looks like Louisiana, Sabine Pass, a natural gas tanker. To musela být hřacha. Sabine Pass. That's the biggest fuel facility on the Gulf Coast. The engineers hit the facility with a computer virus right before the tanker hit. Security systems, fail safes. Everything was disabled. The virus operates exactly like the one they hit our plane with. Oh shit. Every fuel facility on the coast has been infected. That fire spreads. They'll all go up one by one. No jistě. Spustit. Opustit. Spustit. Oh! Budeme lítat. Prosím. Pilot is dropping to half an angel. Aha, to neběžím já. Co to je bezva? Už to nevydržel, skočil. Těším se. Uhaste požár v terminálu zemního plynu a zastavte ženisty na místě. To si myslím, že asi nebude problém. No, kdo ví. Grim, I'm on the ground, headed towards the down chopper. Sam, the SEALs look like they're taking heavy ground fire. Engineers? Affirmative. They're pinned down. Not sure how long they'll hold out. Máme střílej. Tak, vylezl jsem a teďkon se uvidí, co se tady děje vlastně. Countersign. You're not gonna pull the trigger. Stop pointing that thing at me. I'm here to help. Who said we needed help? Teď headshot. Prosím. Aye. Off the books. They tasked you to secure the facility. They sent us to stop the fuel tanker, but they sent us too late. We got here after the crash, then tailed a squad of foot mobiles. We almost got their leader. Then everything went to shit. Grim, I got a high value engineer target on the ground. Give me a location. Ty se budeš bránit tady, ale já ne. Já lezu. Au. Au. Tak. Jsem říkal, že to bude v pohodě, ne? Není. Tak, já musím tamhle někoho nejdřív se smahnout. Pojď sem, o mě nevíš. Tak co s tímhle? Nechci tohle zbraň. Vylez.
I když ho asi netrefím. Můžu jenom označit ten cíl. Asi bych mohl. Ale bude mi to úplně na prd. Bych ho rád zabil. Hele, tamhle je další, ale. Ta. Prás. To šlo. To by se to řekne, aj. Tak toho jsem zabil. Jsem si možná... Tak, tohle já nechci, já chci sem. Ne! Sem pojď. Tý trotloni. Tak, dobrý. Nevím vůbec, co dělám, nevím, kam jdu. Hele, asi sem. Tady se leze. To je základ. Ahoj, tady je nějak moc všeho. Dobrý, Purgiu. Oni teda bohužel taky. Pojď sem. Tak je hodnej, to je hodnej kluk. Hodnej. Tak pro jistotu, nebudeme ho střílet teď. To je zbytečný. Jsem opatrně. To probnu. Dobrý, povedlo se. Tak tamhle je nouťas. Série utajených kontaktních zabití, jo. Tebe nechci, no i když.
Ale je to asi fakt jako běd. Hop. Tam je ta C1. Tak to asi nebylo jenom díky tankeru, když tady vidím C1 přilepenou. Tak co tady? Tady je to hnusný. Uznávám. Tady jinak nic zajímavého není. Oh, flammable. Hoří. Otevřem. Dobrý den. Tak nejdřív to tady zkusíme nějak pořešit. Tak, tady doopravdy nic nevidíte a já v podstatě vlastně taky ne. Tak tam ne, radši. Uvidíme, jestli může mít ještě někam. Hele, tamhle toho máme zajímo. To asi neprojde. No já vím, že žádný cíle v dosahu. Já se nejsem jistý, jestli oni budou ještě chodit. Jo, budou. Tak. S tím pádem tebe můžeme vzít. A hodím tě dolů. Za mnou je. To je zabiják, ale hroznej. Dobrý, tichý zabití, hezky. Neviděl mě, dobrý. Připuji, že k tomu moc daleko nemě. Aj. Ta bomba se mi tady nelíbí. Ale vůbec. No pojď. Pojď ke mně. Prosím, nebuď ajzlík. A je to. Tichý. Mohl jsem skočit nahoru, koukám. Počká, to mě tak napadlo. Jsme teď dole. Jestli se nemůžu dostat pro tu. Já vůbec nevím kam, tak už asi ne. Tak jdeme tudy třeba. Hop, no, hopni tam, běž nahoru. Trvalo, ne. Asi pokračuju dál zjevně. I když jsem si chtěl dobít, teda. Ale můžu tady nahoru. Že určitě se mi dolů nebude chtít. Jo, my můžeme tudy. Tak to pak jo. To jo, se skoč. A já si myslím, že bychom v pohodě, úplně v pohodě si mohli dojít. Sice nemáte moc času podle vás, ale já si najdu.
nějaký ten čas, protože já si musím jít dobít. Mám málo nábojů. Aha, ty nechceš. Tak to si dost čmejt. No sjet. A to, hop. Já jsem tady byl, ne? Neříkejte mi, že jsem tady byl. Já jsem byl tady. Tak to je o kousíček jenom. No, co se dá dělat? Tak vylez nahoru. Šup. Bezva. No jo, prosím tě, já vím, že nemáš moc času, to aspoň podle tebe, podle mě je času dost. Co je tohle? To je hasič. Nazdar. Hasičů je tady dost. There's gotta be a way to stop this fire. Main gas line's dumping gas directly onto the fire. Spreads to the pipeline and blam! Might as well be pissing into the wind. How's he doing? We copy, Sam. Finding an exit for you now. No, I mean, wait. If you can find me a terminal, I can nuke the virus, clear their system. Chief, where's the control room? Top floor of the terminal building, but it's too dangerous. I'll be all right, I got backup. Good luck, Chief. Okay. Who needs luck in this mess? It's you. Jak mi zavřel? Au. Dobře, tady asi mám běžet. Poběžíme. Tam tudy asi ne. Co blbneš? Máš hrozný věci, kamaráde. Proč padá dolů? Nemůže vylíst na sem? Vidíš, že můžeš, tak co blbne? Ha! Ne, hovado. Uuu, chyt se. A radši vylez. Teď to vůbec nevypadá, že to celý vybuchne. Vůbec. A on si půjde leze úplně v pohodě. Nezájem. Tak tady asi zjevně ne. Ale pozor, můžeme tady použít lano. Dostat se dolů. Tak šup. Já se tady bojím. Tudy zjevně ne, ale můžu to. Můžeš vylézt? Můžeš, tak ještě vylézt. Ou. Ale jako sprinter je to dobré, jako. To se nemusí nechat, to se musí nechat. To já bych asi nezvládl. Aha, on je to na druhé straně. Je tady spousty mrtvol. Čekám. O, tohle není dobrý. Super. Stay sharp up there. The engineers are gonna know we're here now. Got your back. Já si můžu upravit vybavení a na to prdím, jako já se chci jenom dobít. Ajaj, jsou tam. Tak jak tohle provedem? Měli bychom to udělat nějak tajně. Hele.
super. Našel jsem nějakou díru. Nevidíš mě. Já tohle nechci zabít. Ještě. Nebo zatím. To už nevím. Tamhle nahoře někdo chodí. Hele, hele, ty jdeš sem. Pojď, prosím. Pojď, já tě taky ťupnu. To bylo tichý zabití. Udělal ťá. Ťá. Z toho radost moc nemá asi. Tak jde si, dělej, pojď. Ne, on ty pína. Vám, že mi tady neuvidí, že ho tady úplně v klidu zabiju. Já vím, že bych mohl úplně v pohodě jako použít tu ten přísavný výdavač hluku, ale říkám se, že to se mi moc nechce. Au, to bylo rychlý, on si mě všiml. A tak znova, co se dá dělat? Nějak ho zkusíme vyřadit ještě dřív, než to, než se cokoliv stane. Uvidíme, jestli... A je by si mě asi všiml, to se mi asi všimne. Tak, teď jsou tady momentálně dole dva. To přiznám se, že... Zrovna hezký to tu není. Koukám, že tohle není moc dobrý teda, on si mě vůbec nesmí všimnout. Okej. Takže to musíme udělat ještě, no a tam ten první kill byl dobrý. To jako jo, to se musí nechat. To bylo fakt dobrý a jsem šikovný. Jo, tak máme dobyto. A oni už tam jsou. Ne, tam to nesmím, tam je moc světla. Tady si mě nevšim. Vem ho. Zmizte. No tak jsem. Moc dobrý to nebylo. Chci ťuknout, ale to se mi asi nepovede. What?
Aha, my jsme mohli vylézt sem nahoru. Jsem ovšem nevěděl. A on zas určitě jo. Dobrý. No tak jednomu jsem se vyhnul a co? Headshot, headshot, headshot. Moving in. He's making a run for it. I'm after him. Já musím zajmout, ale. Výborně. Já bych ho mohl trefit, jo. Pokračujem, sprintuj trošku. Já jsem dal omylem space, protože jsem myslel, že budu něco dělat. Dobře, trefili ho. Trefili to? Sadiq's plan. Talk. You are too late. What have you done? Your president. She handed your people to Sadiq on a plate. Denver. The bunker. Sadiq was waiting for them. It's... Ah, hustý. Zabít, my jsme hnusní. No, to asi dal. Tada. Tak. Ten omrač, nic prostě. Duch jde mimo mě. Panter. Nic moc. Tyjo, dost tajných zabití. Plus 200 efektivita. Tyjo, furt ne, jo. Tak bojové bylo asi, no aha, ono je 10 bojových, ale zas na druhou stranu, kdybych to vlastně udělal, tak bych měl smůlu nejspíš v tom, že by ho nestihl, ale ono to podle mě mělo dost času, jenom to mělo prostě to, jo, keci. Ukrytá těla, nic. A dobrý, v pohodě, dostali jsme i nějaký prachy, už nevím co s nima akorát, ale to je asi vedlejší trošku. Still trying. We got an update on the SEAL team. They're all okay. We're gonna finish refueling, be back in the air in 20. Hey, appreciate your help back there. Yeah, thanks. You got a sec? Wait. It's nothing big. We'll catch you up later. Grim, the virus. Mexico, I gotta tell him. No, you don't. I screwed up. You think? Then why are you covering for me? I mean, why would you even want me here? I never did. Thanks. You asked. You don't listen to anyone. You think you know everything. You treat your work like a game. Are we done? No, we're not. You know what bothers me the most about you, Charlie? You're good at your job. The only thing standing between Sadiq and the world is this team. I can't afford to have Sam throwing you off this plane. I'm sorry. Then find a way to make it up to us. To je hustá paní.
No, ale my jsme to nakonec taky zvládli. Teďkon se budeme dostávat do bunkru, ne? 8 hodin tamhle máme. No nic, ale já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila a uvidíme se u další části našeho Splinter Cell Blacklist. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!